ukažte to ovládání. No, paráda. To je super. Já už jsem to viděl, právě u silničářů, říkám, to je bomba tohle ten stroj. Koupili traktůrek a ten je k ničemu a pak velký traktor. Ne, my máme co dobře na tomhle tom traktoru zelený, na tomhle tom malém máme i sekačky a tak, ale to se strašně bojíte ve svátku, se to převrátí, jo. To je nestabilní. 15 stupňů a ne, to no, to je nestabilní, no. Jo. To je úprk teda. A jakým způsobem? Musíte jít přes to, zase vypnete, ne? Nebo chcete to natáčet a posunout. No. Jenom abyste si prvky, musí se to různě párovat, jo, když vypnu tady, tak se to vypne, pak do 30 vteřin se to musí vypnout tam, tady se vlastně jako vypíná, motor zapíná, předtím to musí se jako spárovat, zatroubit, dá se vypnout nůž a spousta věcí, jo. I to nastavování vlastně za jízdy se dá vlastně jako zvedat nahoru, jo. Je jakoby na maximum, je takhle. Jo, zvedá se to. Jo, a teďka to celý zase se jde dolů. Když víte, se blížíte k nějaký nerovnosti, jak i za jízdy, kdy mu to zvednete, snížíte, musíte si zastavovat. No a s tím navijákem se taky dobře manipuluje. A když ty kola jsou srovnaný v tom normálním směru jízdy, já to teda nechci tady moc rozrejt, jo. Tak vlastně se s tím můžete vypátit jako na místě, a tím se rovná. Když si jedu násval, tak se točí na místě jako čamrda. Je to dobrý dělník. Tady jsme to trošku rozdrali, ale to je dobře, ono se to srovná a pak to bude dobře dělat. Ono tady byl ten výkop, tak ono se to aspoň srovná, no. Ono se to časem slavné, jak by to bude Jo. No tak vy už s tím chvilku děláte, tak to máte, to je akorát o to se to naučit, no, a pak už to jede. Vláska půl hodiny. No. Jediný, s čím to má problém, je, když třeba je někde smrčkovací folie v pangejtu. Tak se namotá na ty vrtule. Tak se namotá na ty nože a ty teda z toho dostat té teplo. To vlastně si musím potom najet na ten kuzejk, aby se vlastně to dostal pod stolo. A mám takovej hák, jako železnej, a tím se to stejně musí jako vyskubat. Protní to přesedne, vlastně ty flašky, nebo dobrý hudy, nebo jo. Odpiva. Já
tím malým Volkswagen traktorkem, ten má i sběr, ono takhle sem tam zůstane nějaký stablo stát, protože je to hodně přerostlý, tak oni vám to tady pak je vše přijedou, aby to bylo opravdu jako pěkně posekaný, ale teď tohle to je jako na to nejrychlejší posekání a tohle ne. Třeba ty zahradní traktory, co máme, jsou jen do 10 cm vejšky. Rozumím. Ještě když je to mokrý, tak jako se jim to nechce. Tak to blbě sbírá, no. Ale to je klasicky, to je sekačkou na zahradě, když to děláte, tak vám to nesebere. No, jak nějaký turbíny, které vlastně ženou u těch košů tu posekanou trávu, jak je dlouhá, mokrá, se ho zalepí a s tím se nedá vždycky jezdit. Tady s tím jsem jezdil v dešti, seděl jsem v tom traktoru vevnitř, aby na mě nepršelo. Jo, jo, jo. Tady jsem se popojil s tím traktorem o 30 metrů a krz tu budku jsem sekal v dešti.